Takže já vám přeju dobrý večer, už tady z bivaku v Al-Hofufu, kam jsme přejeli před chviličkou. Už je 12:45 ráno tady u nás, takže u vás je vody hodinky míň. Převeďte si teda už ani nevím, kolik to je. Po půl jedenáctý něco. Takže jsme měli ze sebou asi 600 kilometrů. Tak to dneska vemu hopem, protože jsme docela unavený, zůstali jsme docela dlouho na tom servisu, na kterým vlastně jsme ještě dělali nějaký videa. Po cestě jsme se ještě trošičku drželi, takže nakonec jsme prostě dojeli až teď nějaký tankovačky a nějaký trošičku jsme si přejeli pod hálnici a tak, ale jako všechno v pohodě. Jsme tady v Al-Hofufu a trošku jsem vlastně, ne že zapomněl, myslel jsem si, že dojedeme dřív, abych vám udělal tu soutěž, takže já věřím tomu, že mi to odpustíte, že prostě bohužel prostě to je Dakar, to je to prostě všechno, je to trošičku plovoucí ty časy a všechny ty věci okolo, takže mám zase dvě ceny pro vás dneska. Tou jednou je samozřejmě balíček od Ivan CS, jakožto hlavního partnera těch losování. A druhá cena bude balíček voucher na zboží z Subaru butiku. Takže zbystřete, kdo jste třeba fanoušek značky Subaru, nebo případně samozřejmě, když vyhráte a nejste úplně zrovna fanoušek, můžete to použít jako nějaký dárek pro někoho, kdo třeba Subaru má rád. Ale na Subaru butiku jsou moc hezký věci, trička, čepičky, mikiny, brýle, opravdu je tam toho mraky, takže ten voucher budete moct využít, je na celý rok 2024, tak ho můžete využít kdykoliv a myslím si, že to je docela fajn cena. 2500 už se docela dá hezky utratit tam. Tak jo, takže jdeme na to osování, otočím tady kamerku, jenom jsem teď zůstal tady u cateringu, protože jsem byl zrovna na večeři, takže to není z prostředního lžíbka. Vám ukážu, jsem tady přímo u cateringovýho stanu, tady standardně vápová ohniště. No a já už tady mám připravený dnešní, děkuju teda moc za tu podporu, protože vás zase přibylo asi 15 od včerejška, takže dneska tam přibyl poslední, kdo byl na účtu, ještě Libor Němeček, tuším, pan Vladimír Pancák a Vojtěch Babinec, jo, tady to jsou ty poslední, kteří jsem přidával ještě teď odpoledne, vy jste viděli, že to je opravdu aktuální, jsou tedy vyndaný pouze ty tři jména, který byly už v těch velkých cenách, který vyhrál nějakou tu z těch větších cen, jinak vlastně tohle to je kompletní, takhle seznam, až dopředu, máme to srovnaný už hezky podle abecedy, takže já teď spustím losování, zamícháme karty zase, míchání karet, klasika, kdo sledujete, už víte. A máme teda první cenu od Ivaru CS balíček, tak šup třeba tady. A bylo to zrovna první seznamu Miro Antal, známe se osobně, takže na Slovensko gratuluju Miro Antalovi na balíček od Ivaru CS. A druhá cena, ta větší cena, je tedy poukaz voucher od Subaru do Subaru butiku. A to bude třeba zase tady z té spodní poloviny, bum, Liška Milan. Pravděpodobně, nebo Liška Miloslav, asi Liška Milan. Myslím, že se taky možná známe osobně. Tak dneska jsou to dva podporovatelé, které znám. Takže tady si ukážeme vše. Takže tady se objeví teď zase všichni okolo, tak můžete sledovat, jestli jste náhodou nebyli v okolí Milana Lišky, který vyhrál ten voucher na 2500 do Subaru butiku, anebo jestli jste nebyli ve okolí tady Antal Miro, kde ho máme, tady Miroslav Antal, tak jestli náhodou jste neměli tu smůlu a zrovna jste mohli být v jeho okolí. Ale tak nebo tak, máte šanci zase zítra všichni a můžete zítra zase
se zúčastnit losování. Samozřejmě, kdo chcete se přidat, tak stačí podpořit ten projekt. Jestli se vám líbí videa, který vám tam dávám, tak to samozřejmě pro mě bude takovou odměnou na ten transparentní účet. Tu chvíli, když podpoříte na 1000 korun, tak dostanete za to oficiální tričko, plus samozřejmě se dostanete do bonus klubu. Kdo podpoříte na 2000 korun, tak dostanete tričko, kalendář, případně tam pak budou ještě ty knížky od Ondry, záruby, který mu za ně samozřejmě děkuju. No a zítra už můžete taky vyhrát. Tak jo, tak vám přeju hezký den. Zítra my máme trošičku volnit, řeknu to na rovinu, protože konečně se trošku vyspíme, protože jsme v bivaku, kde vlastně nejsou závodníci, v noci, dneska sem budou teprve najíždět všichni asistiáci, který vlastně zůstají na tom servisu až do večera, protože třeba kamiony ještě ani v tu dobu, co jsme my odjížděli, ještě nepřijeli, takže podle mě tam všichni teprve teď ještě možná doservizovali a budou vyrážet sem. Každopádně mají celý den na to sem dojet a vlastně kluci závodníci sem dojedou až zítra někdy odpoledne. Jak motorkáři, ty už tady budou trošku možná dřív, tak potom samozřejmě i auta a nákladňáci. No a my si dáme trošičku vodas, já se podívám tady po bivaku, vymyslím vám nějaký, docela si myslím, už mám vymyšlený teda nějaký videa s organizátorama, trošku si projdeme ten bivák, projdeme si, jak to tady je to zajištění celý, takže myslím si, že nějakou reportáž už připravím, než přijedou kluci, a pak samozřejmě odpoledne nějaký první dojmy z té další etapy, která vlastně povede sem k nám do Al-Hofu z Al-Salamiech, a uvidíme, co to přinese. Dneska víte, že se zase děly věci, slyšel jsem, že snad bohužel skončila jedna stater bagíry, že tam byla nějaká převrácená a pak se jí snad už podařilo dostat na kola, takže uvidíme, jestli to kluci stihnou, jestli pojedou dál, nebo jestli už to zabalej. Slyšeli jste dneska, že skončil Jára Romančík, bohužel motorkář z MRGčka, který bohužel mu odešla elektronika nebo elektrika u motorky, takže tam co si budeme povídat, no, Jára Romančík je velký závodník a trošičku to podle mě na začátku přepálil, měl tam nějaký pády, motorka dostala hodně v prvních dvou dnech na zadek a Jára, a bohužel tohle byly asi do zvuky toho, že někde se možná nějaký kablík prostě načal, něco se tam prostě vytvořilo a ty problémy se pak vlastně už načítají. A řekl bych, že to je taková trošičku nováčkovská daň, no, je to prostě škoda samozřejmě každýho toho jezdce, ale třeba se Jára Romančík na Dakar vrátí zase o ty zkušenosti chytřejší a silnější a ukáže nám to příští rok. Každopádně teď vám přeju dobrou noc, dopiju si tady kavčo, respektive udělal jsem si vlastně čokoládu teďko na večer, tak si dám čokoládku pěkně a budu spát. Je tady docela zima, musím říct, Palohofufu, čekal jsem tady teplejc, protože se blížíme k Arctic Waterů, ale teda jako vidíte, že mám jako na sobě bundu. Zima je tady. Přes den asi bude dobře, ale takhle večer. Jako vím, že si nemáme co stěžovat, jo? Že třeba tím, že tady je nějakých 12, no možná teď je už 10 stupňů, tak pořád je to asi o 20 víc než u vás, protože jsem slyšel, že tam teď hodně mrzne, ale tak já doufám, že mi to odpustíte, tohleto rouhání se. Dobrou noc a hezký večer. Dneska se podíváme na sociální zázemí tady na Dakaru, takže záchody, sprchy. Záchody a sprchy, to je ten základ. A jídlo. Záchody taky dobrý. Dost toaleťáků. Občas sprška. Jenom se nemůžu zvyknout na ty koše. Že to máte házet vedle nich. To mi prostě nesedí. Sprchy čistý, voda teplá, takže dobrý.
a catering. Máme tady jeden bar na nápoje, čaje, kávičky, výběr, espresso, cappuccino, čokoláda, mocha kafe, latte kafe, americano. Není se na co stěžovat. A na jídlo? Na jídlo jsou tu tři bary. Jeden, druhý a třetí. Ty tři bary nabízejí všechno stejný. Vezmete si tác a dostanete pěkně nálož, co si přejete. Je výběr ze tří jídel, což je super, to nebylo. Je výběr ze spousty nápojů, který jsou, a jdeme na oběd. Takže dostanete tác s... a dostaneme nějaký chleb. Good morning. Thank you. One, thank you. A salátek. Thank you. Good morning, sir. You can grab the food. Hummus. Thank you, enjoy. Hello. Little bit. Okay, thank you. Chicken. Okay, that's it. Thank you. Thank you, sir. Thank you. See you. Něco sladkého. Okay. No, vidíte, mám toho plný talíř. Tady se vezmete něco z té lednice. No a jdete se někam posadit. Je tu media tent. Máte v něm i Red Bull. No, pro nás novináře je to taky tiskový centrum, takže je tu k dispozici elektrika, opět kávička a lidi z media centra, kteří jsou připravení odpovídat na vaše dotazy, případně vám sehnat někoho třeba na interview, jako to třeba teďko, zrovna dělám já, že chci si popovídat s někým z logistiky, někým z organizace a oni mi ho seženou a pak mi dají na e-mail vědět, že ten člověk má čas. Taky dobrý. Pokud má závodník nějaký problém, tak jde tady do competitor servisu. Může tam podat i nějaký protest, může tam řešit třeba tady svoje místo v bivaku, že se mu nelíbí. Tady jsou oficiálové, který s váma tyhle ty problémy pak řešejí. A pokud jste věřící, máte tady modlitebnu. Modlitebna pro každého, pravděpodobně. A když vám ouvej na duši i na těle, tak tady je ten medical tent. Je tam spousta doktorů všeho druhu, takže nebojte se, vždycky vás tam obslouží. No a takhle my si tady žijeme, takže já vám přeju hezký den a mě dobrou chuť. Tak Jaro, se slíkáš, tady zrovna byl si testovat motorku. Jo, po velkém trápení jsme našli problém elektronický zapalovací svíce nebo cívce, která prostě tam je nějaký zkrat asi, jak se ukrála hodně a chytla nějaký vibrace, tak se nám to prostě, tak mi to chcíplo, no. Teď už vyměněná a už to jede? Dali jsme tam novou, než jsme tam na to přišli, bylo to bádání, protože elektronika je velký problém. A když člověk nemá počítač a tyhle věci napíchnou to, tak ono ani ten počítač kolikrát neřekne přesně správnou závadu. Ale že jo, včera prostě nebo den předtím, jak jsme s tím měli problémy, tak jsme si s tím prali, kluci tady mechanici dělali maximum pro to, aby to dali dokupy. Motorka jela, já jsem najel 200 km a vlastně objevila se závada. Možná to je jiná závada, akorát mám prostě smůlu tím, že jsme odstranili jednu a hnedka se zápětí ukázala druhá po 200 km. Tak jasně. Doufám, že jsem si to vybral, teďka motorka no, už... Teď co dál bude? Jak to bude vypadat? Já jsem měl trošku bobky, nebo takhle, že už vlastně nebudu moc jet. Ale naštěstí jsou pravidla, že když se to vrá do dvou etap dohromady, tak sice budu mít
penalizační ztrátu, takže na celkový hodnocení už nebudu moc koukat, ale tak to už jsme viděli, že už jsem ztratil 2,5 hodiny v té první etapě. Jasný. Takže tam už bylo jasný, že celkový výsledek bude špatný, ale teď budu moc aspoň dál a budu moc pokračovat a budu se snažit jít od etapy k etapě lípa a prostě... Tak jako je super vlastně, že můžeš získávat ty zkušenosti, že jo, na jízdě, protože každý kilometr asi pro tebe dobrý, ne, tady v tom přesně prostředí. Tak, přesně tak, jo, ta navigace, všechno, to je pro mě dost nový, takže se to furt ještě učím a jsem za to rád, že budu moc získávat tyhle zkušenosti a pomaličku budu startovat z posledního místa teda, ale tak pomaličku se budu snažit prokousávat nějak dopředu. Den co den a uvidíme, kam až se dostanu a kam mě tomu hlava pustí. To znamená, když jako zajedeš v etapě, tak už další den startuješ vlastně podle výsledku z té předchozí etapy, že jo? Takže by si pak už nemusel startovat mezi posledníma, ale... Ano, já když jdu startovat 120. jako poslední, tak a třeba se mi podaří dojet pásu 60. nebo 80. tak ten další den do další etapy už startuju z toho 80. místa. Takže už to bude příjemnější. Už to bude příjemnější, no. Nebude to jenom v prachu a nebudeš se bát těch aut, co tě za chviličku dojedou. Přesně tak. Dobrý, no hele, tak testuj, trénuj a doufám, že Dakar 25 se tady uvidíme. Díky moc. A ještě si popovídáme, jo? Určitě. Díky. Tak zatím čau. No, tak tohle je Dakar. Zdar Bílo. Motorka už je teda snad v cajku, uvidí se. Prostě ta elektrika, elektronika, to je prostě peklo, no. Tak bivaku jsou v obě Muginy T1+ od Century Racing. Bohužel teda není to proto, že by byly nejrychlejší, ale protože dnešní etapu vynechávali. Připravují auta na nasazení do dalšího závodu už teda jenom vlastně na testování a na, řekněme, dílčí etapový nějaký umístění, protože bohužel jim tam něco odešlo v minulý etapě, takže už jsou tady obě ty Buginy, možná jsou to nějaký dětský nemoci, tak zkusíme třeba Briana Baragwanata podchytit a zeptat se ho na to, jak vlastně jim to auto funguje. A testovali hodně před Dakarem, myslel jsem si, že víte, že to byl takový můj tajný tip i na celkovýho vítěze, ale bohužel prostě, no, Dakar chtěl jinak. So, here's the factory cars from South Africa and Brian, hi. Hi, hi. How are you? Fine, thanks. Good. It was my secret favorite for the Dakar, but the cars stay here. Yeah. So what's happened and what is your opinion of the next stages? Yeah, the boss made a decision for safety not to continue because we had a front suspension part that was the production heat treatment went wrong. It was just that batch of parts, just the heat treatment was wrong. You know, the design is good, it was just a mistake in production. So we did not have all the spares that we had were from the same batch. They were all default, so we had no other way but to not continue racing based on safety because it's the front of the car. If it breaks off, you know, the wheel comes off, the wheel opens up. Can you show me no more control. This part? Yeah. So it's the link leading onto the suspension here. As you can see, the link. There's two of them. And if one of those breaks, then we lose complete control of the car and also the wheel usually comes off. We were very lucky not to have any big accidents, but we did break them, so we decided not to continue. So tomorrow, the parts arrived this morning from South Africa. They flew over last night. Somebody brought them some new parts for us last night, and tomorrow we continue testing the cars and finding more speed. Okay. Now you have some aim in some winning the stage or something like that. Yeah, absolutely. You know, it's a new car, so we are here to learn this year. We will push it to the limit and see what we can still keep improving. But already this race we have improved a lot of things. So we knew it was going to be a year to
to improve and to learn about the car. It's never easy just to come and win with a new car. Okay, so. And can you introduce the car a little bit? It's a new T1 Plus with 4x4 for this season. It's a CR7 T1 Plus 4x4, yes. First time Century Racing is building a T1 Plus 4x4. We have, in 2007, they built 4x4, two of them before, like a BMW X3 type. Okay. But now is the first time for a T1 Plus. So. It's got the turbo Audi engine, 2.9 liter twin turbo engine. How big is? Audi 2.9 liter. 2.9? 2,900. Okay, okay. Yeah. 3 liter, okay. Yeah, so basically 3 liter, the Audi Decca engine. And it has SADEF sequential box, it has front and rear differentials. Everything is designed for a very low center of gravity, for very good handling. And we try and keep the design simple, that it's easy to work on the cars, especially because we focus on selling cars to customers. So that is what makes money for us to go racing. So we want a car that is nice for the customers and easy for the customers to race. But I can show you around. As you can see, the guys are working, so it's a little bit dirty. But the engine over here sits basically between the knees of the driver and the co-driver. It's pretty far back. You have the engine water radiator sitting horizontal. We have the intercooler over here, so a lot of the cooling is based in the front of the car. We've also added coolers going into the roof, so we have engine oil coolers and gearbox coolers and things going over the roof between our heads. And the back is a 500 liter fuel tank, and obviously double wishbone suspension. You can see the air coming in the front, it's also coming out the back here, so it runs right through the car. We also have air coming through the middle of the car coming out, so we can. You made your aerodynamic in the tunnel? Or? Mostly CFD, CFD, yeah. So it's mostly simulation, it is important, and we will keep working to improve the aerodynamics always. It's very important, even though we only do 170 kilometers an hour, it still makes a difference, especially the acceleration from 120 to 170. Okay, perfect. And suspension? Suspension is R53 from the United Kingdom, Roger Estrada, he builds in. It's really, really impressive suspension. It has almost four pistons inside. We have about 8 shim stacks that we can tune. High, low speed compression, hydraulic bump stop adjustment as well on the fly, your rebound as well. Suspension is a big part of being competitive with these cars, so suspension is really good. And obviously the SADEF gearbox, 6-speed sequential gearbox. What else? Yeah. That's it. That's it. Good and nice job, your car. Thank you. And I hope the next Dakar you win. Yeah. Okay. We'll keep working at it. Yeah. Thank you very much for interview. And I will looking for some stage winning. Yeah. We'll try bringing good results for sure. Okay. See ya. Bye bye. Ciao ciao. Tak se půjdeme podívat na Myšáka, který před chvilkou dojel, a půjdeme se podívat taky na Svěťourách. Ještě jsem tady odchytil tu naší trojku nováckou. Ahoj. Hele, Niko, prej říkáš, že máš hrozně nesympatický hlas, tak jim něco řekni. Cože, jak nesympatický hlas? Ne, ona je totiž nemocná, jo, od začátku. Já jsem od začátku nemocná, protože už jsem byla dvakrát u mediku, ale dneska už to zní trošku... Už to se dá spát. Ne, je to dobrý, už je to úplně dobrý, už je to úplně skvělý. Už je to výborný, já myslím, že super. No, koho už dneska máte? Dneska už máme Myšáka, co přijel, Štefana. Jsme předběhli, jo. Jsme tě předběhli a jdeme na další. No, hlavně už máme oběd za sebou. Byl dobrý. Vynikující. Já jste jíkal. Tak to budu muset se nedostavit, ne? Ale já jsem si ho nabral, já to přiznám, já jsem si ho nabral jenom pro to video, co jsem vám udělal. A ještě jsem ho neměl. Já neměl vůbec hlas. Takže je dobrý, jo, mám tam jít. Dá se. Tak makejte. Taky. Dělejte něco, čau. Ahoj. No, oni jsou úplně v pohodě, vám to říkám. Takže to byl Brian Barakbanat a jejich buginy Century Racing.
V kostce pro ty, kteří nemluví anglicky, tak se snažím, budu snažit teda vám to lehce přeložit. Bylo to hodně informací. Odešlo jim vlastně jenom jedna součástka, spoj na předním rameni, který byl z fabriky špatně vyrobený, ze špatného materiálu, a odešel jim na obou těch autech. Takže dneska v noci jim přiletěly tyhle ty díly nový, už ze správné série, měli sebou prostě pouze z té špatné série a praskali jim na obou těch autech, takže prostě to je vývoj, testovali to, tam se to neprojevilo, ale teďko vlastně při skládání těch aut tahle ta jediná malá součástka, jak vidíte, prostě vás vyřadí z Dakaru. Takže teďko dají nový, auta mají jinak v kondici, je to teda v tom 3-litrovej nebo 2.9 biturbovej V6 motor z Audi, je tam SADEV převodovka 6-kvaltová, anglický tlumiče, který jsme si ukazovali. Celý to auto je moc hezky poskládaný, 500 litrová nádrž, ten motor je tam hodně usazený až vlastně mezi řidičem a spolujezdcem. A co tam ještě říkal, v aerodynamickém, ne tunelu, ale vyloženě dělali simulace aerodynamiky, takže to auto se chová velmi dobře i ve vysokých rychlostech. Jo, Brian je velký sympaťák, to auto staví koncepčně tak, aby bylo jednoduchý na servis, protože s ním mají samozřejmě plány nějaký obchodní, aby ho prodávali dál. Vidíte, že už to druhý auto jede, tady jeden z Estonců, takže Brian vlastně je přímo z vývoje a z výroby těchto aut z Jižní Ameriky, z Jižní Afriky samozřejmě. A jo, jako je to škoda, no, byl to můj tajný favorit, to říkám nahlas, protože vím, že Brian je velmi rychlej a už s tou CR6, tohle je CR7 označení, je to T1+, je to 4x4, první právě od nich 4x4, on říkal, že už se předtím podílel vlastně na vývoji T1 4x4 Fix Raidu, nebo tam nějakým způsobem nahlídnul. Tady vlastně už dělal T1 plus na těch velkých kolech, široký auto, vlastně Bugina, jako měli tu CR6 rear wheel drive, což je zadní pohon, takže tam vlastně vzali ty zkušenosti už z té Buginy a udělali čtyřkolku, ale bohužel ta přední náprava jim nedržela, nedá se nic dělat, budou teď testovat, budou se snažit samozřejmě udělat nějaký dílčí výsledky, nějaký třeba vítězství v nějaké etapě, zkusí prostě zabojovat a hlavně testovat a vyvíjet, aby příští rok byli naplno připravený. No tak to bylo tak prostě všechno a Brian Baragvanath, velký sympoš. A taky je skvělý, že Brian nás tady nechále nakouknout prostě na to auto, že hodně těch týmů s tím dělá vofuky a nechtějí moc o tom mluvit, o těch svých autech. No, tady vidíte, jak je tady opravdu pro toho spolujezdce málo místa, jak je ten motor vlastně nacpanej co nejdál. Jo, takže opravdu žádný moc pohostinný místo to není tady. Mají nasávání toho vzduchu k těm převodovce a k motoru chlazení. Taky mluvil o tom, že vlastně mají ten chladič vepředu tady na plocho, plus mezi chladič. Mají vlastně tady ještě před motorem, jo? Takže vidíte, že ten motor je až těžce za tou přední nápravou. Když se takhle podíváme, jo, tak ty auta jsou opravdu vymakaný. Je to samozřejmě karbon kevlarová skořepinka na tom trubkovém rámu. Všechno plně funkční. Tak budeme držet palce, aby to kluci vychytali a příští rok ukázali, že tyhle auta, jinak si myslím, že budou velmi rychlí a velmi konkurenceschopný i těm továrním speciálům. Tak je tady i motorka Martina Prokeše. Verdar. Jsi tady taky, koukám, ještě nevysprchovaný, takže jenom doplnit nějakou energii, jo, po etapě a do sprchy. Dneska to bylo dobrý, sice se prášilo hodně, ale jsme v cíli, to je hlavně. No, tak víš, jak to je, no, když se nebude prášit, tak bude pršet a to nechceš, to je možná lepší ten práh, ne? Jo, jo. První polovina jakž tak, a ta druhá od té tankovačky už byl mazec. Tam to se drželo, ten prach to nešlo pryč a poslední 30 km zimene, ještě tam čili dvě auta, takže to bylo úplně katastrofa. Ale říkám, hlavně je to, že jsme tady, máme nějaké opravy na motorce a
teda lepší. A výsledkově jsi na tom jak? Sleduješ to nebo na to kašleš a dáváš tomu volný průběh? Měl bych být nějak dneska 25 v rally dvojkách a 45 celkově dneska. Absolutně nevím, jak to je to. Takže si stabilně držíš tu svoji. No, a... ale jedu zpědu, tak nechci to zbytečně vypovat. Jo jo, bude to ještě dlouhý. Tak jo, tak čau. Když neprší, tak se práší. A ten prach je tady jako fakt přísný. No jo no. Ale co si stěžovat, je krásně. 24 stupňů příjemně, lehce fouká. Azuro, tak jdeme vyspovídat Milana Engla, zkusíme i toho Honzu Brabce. Koukám, že je tady už i Dušan Drdaj, tak super, máme s kým povídat. Spíš ty? Jsem se tam musel trošku vyfoukat. A... viděli jsme. Viděli jsme. Co jsi dostal dobrýho? Najít si nějakou ňamka. Takže to ňamka mě hulá. Těšíš se na své oblíbené sušenky? No ty vole, mám asi 5 kilo dole ty vole a třeba doplnit nějakou energii. Jo. Ježišmarja, dám si třeba... Milka Leo. Milka Leo, jo. Reklama na Milku Leo. No mám to KitKat, ale jo. Tady se to jmenuje Leo. A s žádným Leo Vinci to nemá nic společného. Da Vinci. To je zase Leo Vinci je vejfuk, jo, a Da Vinci je zase něco jiného. Jo, a pak je ještě Leonardo DiCaprio. No. A pak je časopis Leo. Ten ještě je. Ty vole to nevím. Byla dobrá honírna. No tak dobrá nálada, koukám, takže... Jak to dneska jelo, kluku? Obligátní otázka. Já vždycky všechno, co se jako tam děje špatného, tak to, jak projdu cílem, tak to všechno zahodím. A zapomenu. Dneska jsem zase se dojel s Číňanem. Teda musím říct teda, že ten začátek jsem šel do toho dobrý všechno, ale ke konci jsem trošku si přizabloudil a maličko jsem ztratil ten záběr, protože dojeli mě první dvě auta. A já už ho slyším, jak zvoní na mě. Pípá sentinela. Takže jsem vyhnul jsem se mu tak, že jsem se ztratil. No fakt, normálně jsem nenašel tu cestu, že to bylo na takový pláni hrozný. Zaprášil to? A normálně teď šel ten prach a teď ten prach jsem utíkal tomu prachu, abych to neměl. A normálně pak jsem projel tím prachem zpátky, auto vajzu a říkám, kde to jsem? Tak jsem pořád jako... Našel jsem ten správný azimut a jel jsem, no ale ta občanská odvaha, tyhle, jedeš dobře, tyhle. Takže jsem měl asi 80, všichni tam měli 150, takže jsem trošku ten konec to ztratil a řeknu ti jednu takovou vychutávku. Normálně do cíle nás hnali jako azimutem přes duny.
nikomu se tam nechtělo, tak se ty duny objížděly a já jsem z toho byl strašně nervózní, protože byl azimut 145 a my jsme furt jeli 195 a pořád jsme to jako objížděli sem a tam. No a co se stalo na konci, že jo, nechytli jsme ten waypoint, protože jsme byli takhle, tak jsme tam všichni do těch dun museli. To stahovali zpátky, takže to. Takže si do nich nakonec stejně musel. Takže tam bylo lidi jak na tom na 1. mája, prostě strašně. No žádnej výlet jako no, Kořín, no, jak říkáš. Ale jedu do Duny a tam nahoře lidi, že jo. Ale jeden vedle druhý, jo. Já říkám, ty vole, do všichma to nejde přece, ty. Tak snad uhnou. No tak ten poslední jsem ho jako líznul, jsem mu lapinu, ne. To měl, jak jeli to jako, kdyby byl nesmrtelný. No a sjeli jsme se s tím, s Martinem, s Maďasem a tak jsme to dožvinkli do toho, do cíle a s Číňanem, to je jeden takový Číňan mě vždycky to a dvakrát mě málem se střelil. Jako nějaký blázen. Na tom kove, jo? Nějaký, no, jo, jasný. Oni jsou takový kamikadze, no, jo, jasný. No a co ten náš Liborek? Čekám na něj, vyprovodil jsem ho ráno, složil jsem mu stan, pošibral jsem ho na ušku, říkal, že to je dobrý, takže... Jako to oko vypadalo, že je úplně zavřený, člověče. No ale... Jede na žižku. Když to natáhl drátem, tak jako to, chtěl, abych mu to natáhl izolačkou, ne? Kdybych mu to tady lípnul a natáhl mu je takhle dolů, a zase lípnul a... se roztahujou na sítí, jo. Jasný. Já mu říkal, hele, Libore, musíš to prostě vydržet ty 3 dny, protože když jsem v Jižní Americe poprvé startoval v roce 2009, tak se mi stalo něco podobného. Já jsem sebou říznul na zem a vedle mě praskla ta kost a nalilo se mi celý oko. Takže vím na 100%, že to 3 dny a pak to bude dobrý. Pak se to otevře. Pak se to otevře a pak už bude moc, takže jako... Jo. Tak jestli chcete někdo, koukněte se na moje ročníky 2009 a tam uvidíte, jak jsem vypadal před a po. Moc pěkně, já se to pamatuju. Ahoj. Hele, kdo za náma přiletěl? Ahoj kluci, užatý. Rád vás vidět, počkej, já můžu Peťa si ho veřejně pod sem těmě ty bejku. Nazdar, ty vole. A nefotil si to tenkrát zrovna ty? A já nic jo. Počkej se. Ahoj, čau. Ale když jsme u těch naletej očí, tak ve přeloni, jo? Tak já jsem to prošel tím taky. Jo, vlastně. Ty jsi dostal šutrem, nebo foťákem vlastně. Tak v rychlosti, přijít jsem před 52 hodinama, spal jsem 2 hodiny. Průster, jak svině, nepřišli bágry, v noci nám shořelo auto, nepřejezdu, to je skoro. Ale oši, tyhle příběhy úplně neuvěřitelný, ty vole. Ty nepíšou jen závodníci. Jo, až tam, jo. Ty jsi vlastně měl přivíz nějaký díly, ale počkej, ty jsi ho někde v ruku. Ty jsi ho někde v ruku. Jak nám zobák narost. Jako samozřejmě on by nám to pak ten YouTube teda vyházel, tak budeme se trošku snažit, ale ne moc. Ne, tak jako když něco v hajzlu, že tak se to musí říct. No, takže potřebuji se na auto, protože to je to prostě vájeno. Počkej, jak vám jako schořilo auto? Prostě, ale za první nám odešel alternátor. Jako na půjčeném autě, jo, nějak? Ne, já jdu s Marianem. Jo, takhle, no, ty máš Marianu to. Vyvezu díly. To víme, nějaký to turbo, viď? No a s Honzíkem funguje pohodě, viď, nejdřív odešel alternátor, jo, tak jsme zůstali moci někde prděli stát, otáhli jsme to do toho, čmoudi poladili, vyměnili alternátor, vysmátý jeden, ty vole, prostě, najednou čmoud v kabině krávanek. Já ty vole, co se děje tohleto. Řep, vole, začali jsme, vylezli jsme z auta, vole, nějak jsme se navzájem vytáhli, ne, přes ty trubky, to jsme to tam vyrvali ven. Asi nějaký dlouhasil jsme to, ale prostě prdeli, jo, takže konečná, no. Takže, a to je jako ta stovka, jo? Jo, takže kluci čekali Honzíkova, na otáky. Ty bláho, ty mají teda příběhy. Počkej, kluci čekali na otáky. Jo, já jsem skočil nějakou představu nás nějaký Mexičan, co mu jede kluk side by side, jestli nepotřebujeme pomoct, já říkám, ty vole, tak mi hodně svoj do bojbaku. A to, tak jsi tady. Počkej, za půl hodiny usnu. Takže jsem ovocení vyhodil. Ale Davide, nevymýšlí si to on ten kluk? Ne, prosím vás, každý Dakar maluje spoustu příběhů. A to je, teď jsme z toho svědky, že si to budeme vyprávět, až budeme někdy na meltu, ale v hospodě.
pamatuješ, ty vole? Nebo na nějaký besedě, ne? Tam usnul ten frajer, čumím, vole, z toho okra, vole, jedu do Příkopa, kurva, říkám, no to se to děje, no nic takového podobného. Takhle se bude jako probíhat. Jo. Peťa bude mít další příběh na besedu. To je úplně prdeli. No, ale jako prostě... No. Ale nevím, uděláme, uděláme nějakou tu besedu, když už jsme u těch besed. No jasně, že uděláme, ale říkám, tadyhle se to sbírá právě pro ty naše povídky a proto prostě. Ale já vlastně jako za ty léta, co jsem na takhle, tak si spoustu, jako se mi to vypaří z hlavy, ale vždycky pak někdo přijde, nebo Petr vytáhne někde nějaký fotky stoletý a pak si teprve říká, no ty vole, tenkrát, jak jsem tam trefil tu krávu, no to bylo ono, no to, nebo něco podobného. No tak máme další příběh, tak jo, tak Dejvo, okénko, poklikáte už, po šesté nebo? To já nevím, kolikátý, ale doufám, že bude jako trvat ještě i nadále. No samozřejmě, až do konce, 61. Čau, no. Čest. Tak čest. Dětské porce. Dneska jsem měl jako dítě, takže... Kuře na paprice. Dáváš si do vrůzky, jo? Školácky chybí, no. Takže si dopřeju aspoň tady kuře na paprice. No co? Jak to? Jaký školácky chyby? Jakože navigační nebo co? No. Navigační. Ale jsme se bavili se Štěvem a zhodli jsme si, že ten stej kilometr prostě... Tam byla past jako velká, já jsem tam nechal asi 15 minut a nebyl jsem prostě schopný se od tam vymotat ven. Jezdil jsem sem a tam a neměl jsem se čeho chytit. A... Nikdo jiný tam nebloudil, jo, s tebou, takže jsi tam bloudil sám. Ne, pak jsme tam jako bloudili jsme s Gemzou a ještě s pár klukama, jak jsme zastavili a museli jsme se nějak skalibrovat navigaci, všechno tohleto a pak nějak po 15 minutách jsme se vytáhli ven, ale hodně času jsme tam nechali, no a já jsem si to zopakoval sám ještě dvakrát, jako no, takže pro mě ten den nebyl moc úspěšný, ale jsem v cíli zdravý, takže jako zítra už snad budou jenom duny, takže dobrý. Už se těší do písku, jak jsi říkal. Já už se těším do písku, no, protože těch šutrů za ty 4 dny už bylo fakt dost. Tak. Hlavně je to nebezpečný na rozebrání motorky všehokoliv, že jo, prostě. Když člověk musí zaklepat, ale když přece jenom když na držku v dunách, no tak je to do písku, že jo. Není to prostě mezi... Je to do měkký, jo. Není to mezi balvany. Takže tak. No a to byla vlastně ta maratonská, jak se ti spinkalo pěkně takhle mimo svůj pelíšek? Byly 4 stupně ráno, takže jako jsme byli zavrtaní úplně do všeho. Já jsem měl ten oblek na přejezdy, co mám, ten kosmonautský, takže bylo mi horko v tom, ale lepší horko než klepat kosu. No a ráno jste vlastně vyráželi, že jo, ještě taky jako už docela brzo. Jo, takže dneska jsme se projeli docela, dneska to bylo 700, přes 700, jako celá s přejezdama. Takže no ale máme tady teploučko, jej, jo, pohodičku. No hele, už bylo ale zná, když jsi přijel tu RZ-u a byl jsi spocenej a neměl jsi bundu nebo něco, tak ten vzduch je přece jenom chladnější. Tak my jsme poměrně vysoký nadmořský vejšce, no, tak ono to dělá i to. No že... jasně, no, takže úplně teplo teďka na tom zpátečním přejezdu jako nebylo. Tak se zrefreshuj, zítra zase děkuji. Na značky. A dobrou chuť teda. Děkuji. Čau. Čau. To už je ne? Ano. Jak to dneska jelo? Obligátní otázka. Nebylo to úplně špatný, ale hodně se prášilo, takže se nedalo moc předjíždět. Já vždycky říkám, no, tak buď bude pršet a bude zima, bude to hnus, fialová, nebo bude hezky a bude se prášit. No to je Dakar. Mně byla to nevadí, ale na motokrose tohle je samozřejmě něco jiného. Jasný. Ne, tak Dakar je hodně o prachu, no, to si budeš muset říkat, pokud... Jo, to mě to nevadí, ale na to předjetí je to takový, já říkám, nespravedlivý, protože můžu být rychlejší, jak ty přede mnou, ale když neuhnou, nemám šanci jako předjetí, kde no. No, a uhybají na Sentinel aspoň některý, nebo musíš ne, vůbec, hodně pípat? Tak, vůbec, kašlou na to. Auta ti nějaký předjeli? Ne, dneska ne. Takže dobrý. To je základ, přesně tak, úkol splně. Tak se drž, výsledkově jsi tam jako dneska 26. To je krásný, ne? Spokojenost. No také? Určitě. Děkuju. Čau.
dětské porce. Dneska jsem měl jako dítě, takže... Kuře na paprice. Dáváš si do brudky, jo? Dělal jsem školácky chyby, no. Takže si dopřeju vlastně tady kuře na paprice. No jak to? Jaký školácký chyby? Jakože navigační nebo co? No. Navigační. Ale jsme se bavili se Štěvem a zhodli jsme si, že ten stej kilometr prostě... Tam byla past jako velká. Já jsem tam nechal asi 15 minut a nebyl jsem prostě schopný se od tam vymotat ven. Jezdil jsem sem a tam a neměl jsem se čeho chytit. A... Nikdo jiný tam nebloudil, jo, s tebou, takže jsi tam bloudil sám. Ne, pak jsme tam, jako bloudili jsme s Gemzou a ještě v pár klukama, jak jsme zastavili a museli jsme se nějak skalibrovat navigaci, všechno tohleto a pak nějak po 15 minutách jsme se vytáhli ven, ale hodně času jsme tam nechali, no a já jsem si to zopakoval sám ještě dvakrát, jako no, takže pro mě ten den nebyl moc úspěšný, ale jsem v cíli zdravý, takže jako zítra už snad budou jenom duny, takže dobrý. Už se těší do písku, jak jsi říkal. Já už se těším do písku, no, protože těch šutrů za ty 4 dny už bylo fakt dost. Tak. Hlavně je to nebezpečný na rozebrání motorky všehokoliv, že jo, prostě. Když člověk musí zaklepat, ale když přece jenom když na držku v dunách, no tak je to do písku, že jo, není to prostě mezi... Je to do měkkýho, není to mezi balvany. Takže tak. No a to byla vlastně ta maratonská, jak se ti spinkalo pěkně takhle mimo svůj períšek? Dobrý, byly 4 stupně ráno, takže jako jsme byli zavrtaní úplně do všeho. Já jsem měl ten oblek na přejezdy, co mám, ten kosmonautský, takže bylo mi horko v tom, ale lepší horko než klepat kosu. No a ráno jste vlastně vyráželi, že jo, ještě taky jako už docela brzo. Jo, takže dneska jsme se projeli docela, dneska to bylo 700, přes 700, jako celá s přejezdama. No ale máme tady teploučko, jo, pohodičku. No hele, už bylo ale zná, když jsi přijel tu RZ-u a byl jsi spocenej a neměl jsi bundu nebo něco, tak ten vzduch je přece jenom chladnější. Tak my jsme v poměrně vysoký nadmořský vejšce, no, tak ono to dělá i to. No že... jasně, no, takže úplně teplo teďka na tom zpátečním čezu jako nebylo. Tak se zrefreshuj, zítra zase na značky. A dobrou chuť teda. Děkuji. Čau. Tamhle i zavolej. Používáte molácky, jo? Molácky. Jo, a dobrý? Funguje dobrý, to dobře? Dobrý. Funguje. Aha, super. Co ty na to koukáš? Hezky ti to servizuje, vej? To se to odpočívá, když máš mechaniky šikovný. To jsem jich zabral. Jo. No a jak se jelo dneska? Měli jste vlastně něco jako maratonskou, že jo? I když se včera samozřejmě servizovalo, tak... Byli jste ve stanech a tak, neměl jsi tady ten svůj obyváček sebou? No trošku tam byla zima, ale tak v pohodě, dobré, nerad mám nějaké maratonské etapy, ale na druhé straně člověk tam zase na jiné myšlenky přijde, takže vlastně tak k tomu, ale tak. No, tak nám řekni, jak to včera jelo a jak to dneska jelo? Včera? A nevím ani, co bylo včera. No tak přijel jsi tam brzo do toho servisu, tak jsme si povídali, že jo? Já, včera to bylo dobré, ne? Já i toto, ta etapka. No, ta etapka. Hej, celkom v pohodě, byl jsem 8, takže super. Ale sami dobré sami jedí, pravda, že hej. Nějaké maličké drobné chyby trošku pobud, jako je to tak minutku, hej, trošku, lebo však je strašně veľa stupňů, strašně veľa cest je tu vyjazdených a už je to těž tu 5. oktedaka, tak ty tu cesty ostávají. Takže prostě, navigačně je to náročný letos, strašně, jo? Hlavně keď za někým idem, tak je ťažké aj se navigovat, aj v prachu dávat pozor a ještě aj na kameňech, takže je to také jako, že fakt dost. To vypadá dost, jako kdyby to byl Dakar, viď? No, něco podobné, Dakar jsem už tedy si išiel, ale toto je trošku podobné. No a dneska teda? Dneska to bylo jako z začátku fakt super, aj sa mi dobře išlo, aj dobral jsem Quintanilu. A však samozřejmě išli jsme v takom údolí a išli jsme správně a tak je, jako jsem spomínal, ťažko je aj sa v tom prachu aj valiť to, aj diery kúkať, aj kamene, aj nechcel som si ho nehať újsť a tak, chcel som sa ho v tesnom závese držať, tak samozrejme z dobrej cesty, z
zastal, otočil se a išel preč, takže začala bludina, hej. Jako však jsme řekli, dobré, zlé jsme, hej. Bludili jsme, jakože bludili, no byli jsme v tom kaňóně, hej. Nevěděli jsme prostě, lebo tam bylo budozerom, vybudozerovaně, strašně veľa ciest, hej. To nás dobil Toby Price, potom tam přišel Dumunker, potom přišel, to prostě 6 jasov tam přišlo, kteří štartovali za mnou 12 minut, hej. Takže nás tam dobili a toho času veľa jsme ztratili. Takže pak jste jeli ve skupince, jo? To jsme žili ve skupince a potom ještě aj Toby Price neodpočil, hej, takže my skvítalo jsme šli dobře, takže potom jsme trošku mu ušli a tak, hej, ale fakt strašně ťažké navigačné. A hlavně, to je ta, si trošku aj pamätám z minulého roku, ale tento kaňon tam minulý rok nebyl sám. Ale to je jedno, i keby vyšiel, tak jasne, to, jasne. Oni jsme, že je jeden stupně a tak, tak. Fakt ťažko se naviguje. Byly duny? V koncu boli duny a som fakt prekvapený, ako ja som není samochválenkár, ale fakt sa mi celkom dobre ide, akože fakt dobre. Jedno, ale asi už slabšie aj vidím. Lebo som šiel aj dunou a videl som, že som bol na vrchu a ešte mi meter chýbal, tak som pribrzdil a zistil som, že tak som ujde vyšiel. A samozrejme, nie, namiesto toho, že by som sa otočil a išiel na dno, tak som motorku vytlačil retou dunou. Tam som skrátil trochu si zo 30 sekúnd a za 5 km som dobehol toho Quintanilla naspäť cez tie duny. Takže a Quintanilla, čo ide strašne veľmi rýchlo po dunách, hej. No tak to, takže akože myslím si, že... Srovnání dobrý. No, ako fakt, hej, akože, ale hlavne... Jasné, že občas nejaká krivka sa chytí, ale nesilím to nejak tak, nehrotím to nejak, že by som moc riskoval. A ide sa mi fakt super, hej. Jasné, že je ťažké s nimi závodiť, hej. Dakar je iba v 4. etape, ešte nás čaká 8. Nechcem nič poceniť a uvidíme, no však tie navigačné chyby, ten začiatok, to má akože dosť. Skoro bys řekl, že i sere. No dneska som si ako fakt akože to nadával trochu akože, ale ľúto mi to bolo, pretože som sa cítil dobre a som myslel, že v začiatku som šiel nejaký druhý, hej, tam som šiel pár sekúnd za prvý, takže teda som vidím rýchlo, ale pre mňa je dôležité, ako som vravel, že to cítim, že to ešte stále v tých vločkoch je. A... Že to tam jde. Hej. Tak super, tak budem držet palce a zase se uvidíme, jo? Čau. Vidíte, že oproti Loňsku je Štěvo dobře naladěný i mentálně, což je samozřejmě pro ten Dakar velmi důležitý. A tady dojel mezi tím Honza Brabec, tak se ho za chvilku vyspovídáme, necháme mu prostor nějaký, jak si popovídá s týmem a pak ho tady navštívíme. Do bivaku pomalu přijíždějí první auta. U časové kontroly máme Jazída a Rajčího. Který už má tady dneska odpracováno a předá auto mechanikům z Overdrive. A dojíždějí další motorkáři. Právě dojel i Nasser Al-Attiyah. Na výsledky jsem ještě dneska nekoukal, tak vám neřeknu, ale auto je v cajku. Po včerejšku trošku očesanej ten zadek, jak jsme si říkali.
Vildo, jak to dneska jelo, ty kluku? Ale prosím tě... Zkusím na tebe novej... Mikrofony. No, právě, protože lidi prej řvali, že to ano, už já jsem ho hledal, víš, já jsem ho nemohl najít, já jsem ho měl sebou, ale samozřejmě, než jsem ho našel, tak už ho mám, tak schválně to bude lepší, jo, ten zvuk. Jasný. Ale... Jedna, dva, zkouška. Jako dneska, kdybych se měl ohodnotit, jo, 10 nejhorší, tak jsem 10. Protože dneska, co jsem tam vyváděl za navigační chyby, to prostě, to si neodpustím. Normálně školácký chyby jsem tam dělal úplně. Nechal jsem se splíst od dalších závodníků, nechal jsem se uníst, úplně jeli jsme někam pryč. Prostě hledal jsem tam waypoint, jo, snad prostě, já nevím, 20 minut. Ale nebyl jsi teda jako jedinej, to jsem jako dneska slyšel, tak jako s tou navigací tam zápasilo dost lidí. No jako jo, dneska teda bylo to jenom 299 kiláků, ale ta navigace, ale tyjo, dneska to bylo fakt jako zrádný, hlavně i ten terén, ono to nebylo moc vidět, byl takový feš, něco jako je tady v bivaku, jo, že prostě jedeš ve 120, ve 140 jedeš a ty nevidíš vůbec kam jedeš. Protože ten písek je tak bílej, že to splývá. Že to doma splývno, ale hlavně tam jsou kameny a všechno takové nástrahy, nebezpečí, takže prostě ti to vždycky někde kopne, ty jo, jsi překvapený a nemůžeš trpit hlavně ty zasypaný ty, že jo, ty cesty. Takže já jsem dneska prostě tam nechal 20 minut, no a to mě posouvá někam dozadu, ale prostě nemůžu si jako z toho věšet hlavu, ale mrzí mě to, no. Že jsem měl dobrou skupinku, se kterou jsem se tam držel a s tou skupinkou jsem se chtěl udržet i do dun, protože jede se jiný tempo než v zádu. No. Jasný, jo. V těch dunách dobrý potom už? No, duny byly jenom ke konci, jo, takže tam nebylo nic nebezpečného, akorát já si nejsem furt jistý, tak jsou, některé duny jsou jako jsou taky kopce, a pak jsou jako kopce a ještě useklý. Jo, jo. A tak v těch houpákách si nejsem ještě jistý, že tam ještě klapnu, ale normálně ostatní tam drží, že jo, úplně plná. Takže... Bez mostci. No, tak prostě už tu jsou vjetý a znají ten terén, že jo. Tak už na to kouknou a vidí, jestli se to zatím láme, nebo jestli tam je rovina zatím, že jo. A tyhle zrádní duny si pamatuju ještě z Jižní Ameriky, vej? Tam byly takovýhle vždycky ty kousavý. No, tyjo, já si myslím, že tady toho je víc, jo, že tady nic, furt se to jako tak jako, furt to jsou taky houpáky a pak najednou kosa. To je ustřihlý, jo, a pak jenom letí vzduchem. Jasně. Jo, ale ještě k dnešku, no, tak motorka hele drží, jo, měl jsem akorát tu udržený držák na vejfu, jo, tak to museli svařovat tady kluci, trošku mi tam rozsích chladič, no, takový prostě bolístky. Takže to dáváme dokupy, zítra to bude náročný si myslím, hlavně na techniku, protože bude jenom 118 kiláků, ale kompletně celý v písku, že jo. No to tak bývá, čím méně kiláků, tak tím je to vždycky větší no, masakr. Přesně, no, tam teda píšou, že je to jenom 2 hodiny zhruba, no ale ten předpoklad toho času dojezdovýho je vždycky jen tak jako hrubej, jo, dneska jsme taky hodně měli... orientační. Hodně, no, musíš si přičít ještě 2 hodiny k tomu a pak máš ten myslený čas svůj. Jasně, no tak jo, tak se běžíš dát dokupy, ale asi na motorce nic zásadního, ne? Prostě dáte dokupy a jedeš dál. Motorku dáme dokupy, nic tam není jako zásadního. Mě ta technika spíš trápila ještě před Dakarem, jo, že jsem se vychytal ten digitální rollbook. Neměl jsem to vychytaný a nemám vůbec s tím žádný zkušenosti, teď už teda jo, ale furt je to taková jako neznámá. Jo, myslel jsem si, že to, že nebudu mít problémy s tím digitálním notebookem jako za jízdy, jo, že ten sklon toho je v pohodě, no ale vždycky, když vysvětne slunko nahoru, jo, ráno to je dobrý, ale když vysvětne slunko nahoru, tak je problém, jo, prostě přesně odráží se to odráží, jo, a musí si stínit s helmou, s sebou, s tělem, jo. Takže nejseš úplně v té optimální pohodě jako závodní? No, ne, nejseš právě. S tím papírem to bylo úplně něco jiného. No. Hele, a co včerejší bivak? Vzpomněl jsi na Malemoto před 2 rokama, kdy jsi jel, zase stán, spacáček.
Jo, ale včera to bylo dobrý. Měli jsme dobrou partu, že jo, Češi, Slováci jsme tam byli v jednom stanu a byla sranda, akorát večer teda byla kosa, to jsem ani nečekal. Hlavně včera jsme dojeli až někde, tyjo, kolem 6 jsem dojel do bivaku a to byla kosa. A hlavně celý den na motorce, jo, 12 hodin. To jsem říkal, to je dlouhý den. Jo, a dneska taky teda, to bylo, se to nezdálo, ale ráno jsme měli 200, etapa 300 a do bivaku jsem zase 200, jo, takže zítra ráno zase 500, tyjo, no, ale skáče to brutálka úplně. Tak utíkej regenerovat a hezký večer, čau. Jo, čau. Jo. Tak co dneska? Jak to běželo? Dneska jsme měli, máme za sebou asi nejlepší etapu, přes to všechno, co jsme zaměli, protože ta startovní pozice je tragická, prostě musím se k tomu vrátit, protože jsme to číslo jako, nevěnovali jsme tomu takovou pozornost, že nám dali takový číslo, ale my se s tím vezeme celou dobu, propoustáváme se opravdu pod popodu a dneska jsme zase jeli prostě s kamionama a s těma malarážkama. Samozřejmě s tou naší větší maximálkou dokážeme ty auta snadno dojet, ale on tady nikdo na ty sentinely vůbec nehraje. Já jsem to úplně hotovej, prostě na nás proudí kamiony půl kilometru dopředu, zkoušej to. Dvakrát jsem sebe zastavil, chtěl jsem je nechat projet, nikde nikdo půl minuty nejel, jsme se znova rozjeli, znova na nás začali troubit. Prostě hrozný situace, který zažíváme, pro nás je to opravdu nový, ale musím říct, že mě to moc nebaví, protože jsme dneska opravdu. To nebylo vůbec o závodění, my jsme prostě dneska byli turistí, jeli jsme jenom snad dvakrát, když jsme měli chvilku pod nějaký neutralizaci, když jsme to měli čistý a trošku něco málo jsme viděli. Bylo to navigačně hrozně složitý, dvakrát nebo třikrát jsme tam hledali nějaký bod a Michal se s tím skvěle poradil, prostě ztratili jsme tam, ale to asi každý. Prostě bylo to opravdu dneska jako asi těžká etapa, přestože měla. A tyhle ty problémy byly teda spojený s tím, že včera, jak jste hodili tu boudu, jak jste opravovali jako na trati a propadli jste se, jo, takže... Ale to my se s tím vezmeme od začátku, prostě ono od toho prologu, ty v té stopě nejsi schopný vyjet čas, který by si chtěl. A prostě tohle není Dakar, který by si jako představoval, no, prostě vůbec to auto má úplně na nic navíc a dalo by se to je všechno mnohem rychleji. Pozitivní bylo, že jsme vlastně konec byl 20 km v Duna, který jsme si teda strašně užívali a opravdu od toho testu v Dubaji s Martinem si se prostě hrozně moc užívám ten písek. Já nechci to zakřiknout, ale užívám si ho. Že zítra zrovna má být nějaká těžká donová workout. Ty jsi tam měl ale málem nějaký střet s nějakým zase bláznivým fanouškem, ne? Nebo myslím, že jako, jsme měli střet, ale naštěstí jsem to na poslední chvíli strhnul, prostě my jsme najížděli na jednu dunu docela rychle, protože jako, pak mi ten písek chutná, tak jsme chtěli jet trošku rychlejš a byli jsme sem tam bokem a ty diváci, co stáli na té hraně té duny, tak se začali rozutíkávat, tak asi si nebyli jistí, jestli to řídím úplně tak, jak chci. A začali se skakovat na jednu stranu a jenom jednomu to nějak podklouzlo a spadnul nám pod kola. Já jsem naštěstí poslední vteřině zareagoval a strhnul jsem to zpátky dolů. Jako trochu si, že ti lidi tam bylo tolik, že možná nějaký video z toho bude.
Doufám, že jsme mu přejeli možná jenom nějakou botu nebo něco takového. Přeleštili cvičky, jo? No, tak jako, protože jsme se vrátili, stočili jsme dolů, zjel jsem tu brnu zpátky a najížděli jsme ji znova, tak jsme Michalo hledal toho člověka a on ukazoval, že je OK, tak jsme prostě chvíli pokračovali dál a protože to bylo asi kilometr dva do cíle, tak jsme to jenom nahlásili pořadatelovi, že k tomu kontaktu došlo, aby o tom věděli, ale ty lidi opravdu jsou nerozvážní, byli tam asi moc a co jsem tam pochopil, tak oni potom stejně už to dunoviště potom pro kamiony zrušili, nemyslí pro ostatní auta, protože těch lidí tam bylo asi moc a bylo to moc nebezpečné, takže to byla jako nepříjemnost, ale naštěstí se to povedlo jako vyřešit. Stálo nás to trošku času, ale... A ten včerejší grambol, jak se to projevilo na technice, nebo auto jste stihli s prokopákama dát dokupy pořádně? Jo, kluci jsou skvělí, prostě bylo to úžasný, bylo to koncert, skos teď chtěl vyměnit, protože Jarda Vátur nám dal dvě sprchy, to už předtím, tak jsme říkali, že to bude mít se stejně měnit volný. Takže tak... to udělal vlastně schválně. No, to bych úplně netvrdil, byla to prostě školácká chyba, prostě sekunda nepozornosti. To pouští prostě nejde a jeli jsme docela rychle, najížděli jsme na takovou obrovskou velkou dunu, která dělala všem velký problémy a mě zamotal hlavu lopík, který tam přejížděl zleva doprava, jeli kilometr po tý, tak já jsem koukal, kam jede, abych si našel, protože to byla opravdu jako velká duna, je to pro nás nový, takže pro nás to byla velká duna, i Michal na to koukal. No a já jsem jel trošku mimo stopu a sežral jsem velký trávu, která nás nakopla, já jsem první klip chytil, druhý ne. A už se si nedalo nic dělat, že to auto zakoplo, dostalo to na střeše, bohužel, což je vždycky nepříjemný, když jsi hlavou dolů. Tak jsme se z toho nějak dostali a tomu úředničku nám, že jsme ho přejížděli asi 20 km předtím, tak jsme věděli, že přijede, jak jsme si to všechno klidu připravili a on opravdu bez jakéhokoliv zaváhání přijel a pomohl nám úžasně a jsme mu za to moc vděční, samozřejmě s Davidem. Byli skvělí, dali nám auto na kola, my jsme potom museli měnit ještě spojovačku a kolo a ztratili jsme tam nějaký čas, ale jsme tady naučenou na tomhle Dakaru a prostě chceme jet. Ale dneska už to bylo opravdu moc turistické, to je rovná škoda, protože si myslím, že by se s tím dalo jet jako mnohem rychlejš. No. Je to kdyby, těžko to je popsat, to by musel člověk vidět a i Michal, který je... Budou jako, nějaký onboardy? Budou zítra, určitě budou muset řešit. Tak co pak nás dílíme? Ale tam toho nebude moc, ona ta prachová stěna, do který se vzítíš 170 a zastavíš na 10 km rychlost a chvíli si říkáš, tak co trefím, tak to je jako opravdu hrozně nepříjemný, ale nepříjemný hlavně to, že to zažíváš třeba 300 km plus, to je prostě hrozně. Že je to i na morále, je to trošku těžký, jo? Musím říct, že mi to dneska hrozně nebavilo, jako už jsem byl tak na krajičku, ty duny mě srabily chuť, tak jsem rád, že jsme přijeli jako relativně pozitivně naladěný. A i přes proto, že víme, že nejprve ty písky budou, tak je fajn vidět, že to nějak řídíme, ale to tady nikdy nemůžeš říct, to prostě si teď myslíš a pak přijdeš před nějakou velkou a je všechno jinak. Ale máme trošku vymyšleno, že jako chceme jít jako raději pomalu a i rozmyslet si a i si přizastavit, než aby jsme se do toho bezhlavě vrchol, jako pouštěli. Tak tady ještě dlouhý. Přesně tak. Tak teďko co? Vykoupat, napapat a spát. Rychle, protože jsme se vůbec nevyspali, bivaku byla hrozná zima, strašná zima, jsem se oblíkal ve 3 ráno, já jsem to ocenil a jako neděláme si tam problémy, ale říkali někdo, že tam byl asi 4 stupně ráno na tom písku a že to opravdu... Říkali tak... motorkáři, jo? Že byl jaký zmrzlý. No, takže jsem byl rád, když vyšlo sluníčko, takže jsme zase ohřejli. Pár jsem se, protože jsem smrkal po ráno, říkal, že jsem to někde neuto, ale jsme úplně OK, takže chceme se jít hrozně rychle vyspat, aby jsme se zítra mohli věnovat na svém trávě. Tak držíme palce. Čau. Díky za podporu, čau. Zádu. Vlevo. Tak Martine. Jsi zpátky z takové půlmaratonské etapy, tak dobrý, spokojenost? Jo, dobrý, dneska to byla taková lehčí etapa, nebo lehčí taková, jak to říct, asi nebo lehčí. No, jakože ji zapomeneš brzo, jo? Ne, rozhodně nezapomenu, bylo to krásný svezení, bylo to úžasný, bylo to 300 kiláků, ale hodně to rychle uteklo a bylo to prostě takový za odměnu, prostě na to, třeba ta včerejší byla fakt jako drsta,
hodně jsme jakoby dostali jak my, tak auto. Dneska to bylo takový žužo, dneska to bylo prostě krásné svezení, krásně se to plouzalo, prostě takový zvláštěkem, prostě radost. Hodně si stěžovali na prach, ale vy jste ho ještě asi dopředu tolik neměli, ne, toho prachu? Ne, neměli, ne, jenom chvilku jsem se dotáhl na auto přede mnou, tak už jsem začal, což jsem říkal, tyjo, vůbec nějak to vyřeším, protože se prášilo fakt hodně, ale pak se zase otáhl a nakonec nám ještě i dal. Takže to bylo v pohodě a ty motorky, prostě stačí jenom motorka letos, jako motorka práší jako blázen, což nikdy nebylo. No. Tak ono letos neprší, veď? Ale to, že neprší a že asi dlouhodobě nepršelo, tak, ale fakt za těch 5 let, co se jezdíme, tak tohle to tady nikdy prostě nebylo. Hodně prachu. Hodně prachu, ale úplně fešák, prostě ta motorka ti udělá problém. Tak on je i tady v tom bivaku, že jo? A i bivaky, jo, a včera ten maratonský ten byl úplně šílený, jako nebo šílený. Prostě jsme tam přijeli a stali jsme tam ve fešveši, jo, prostě boty už úplně zadělaný. No a tak jsme šli Četl jsem něco, že jo, jako že jste posílali zkazy z tábora. Jo, vzpomněli jste si na tábor, jo. Jo, byla to sranda, ale tak to je nějaký oživení. Ale její co bylo lepší, že byla jako zima, jakože já vím, že tady všichni spí jakoby ve stanech nebo různě, ale přišlo mi tam to včera, tady to bylo masakr, jo. No, motorkáři si stěžovali, že ráno, když no, jsi takhle kolem 4 stupňů Celsia, no, jako. Ale když si představíš, že bych měl vlít za toho Fat Clubera, tak to už asi ve svých 41 fakt by mě boleli kloubny, jakože do toho auta je to ještě pohoda, že prostě ty tam nefouká. A nějak se tam rozsedíš. No ale a jak řešíte v tom autě ten prach? Je tam jako, jde vám tam někud nebo to máte jako, jo, dobře utěsněný? Jako? Ne, nemáme ani nic. Prostě to je jak dýmovní se vevnitř. Zvlášť, tak já si udělám sám, když někde jako třeba hledáme body, nebo točíme body a tak tam přiletím dveřma a letí ty oblaka toho prachu, tak nám to jde všechno skrz prostě dveře do mě. Pak vždycky člověk musí půl minuty zastavit, až ten svůj prach jako přejde, ne? Musíš mu jet, to je základ. Nesmíš moc brzdit. No, ale jinak já mám brejle, že jo, ale hodně čistím na RZD, protože mám plný prachu. Klimu takhle používáte? Ne, jako? vůbec. Tady v Saudské Arábii uvidíme v Antique Water, spíš třeba, když je člověk nějaký jakoby utáhnej nebo něco, ale maximálně pustím, když je buď to ta neutralizace 4 minutová, tak se vychladíme, anebo když je nějaký přejezd, tak ji pustím, ale tady to není potřeba. V Jižní Americe to je nutnost, nebo to bývala nutnost, a tady když pak jedeme v březnu a bude být desert challenge, tak to bez klimatizace nejde, to už je vlastně když tisícky. To je strašný, ale tady ale ráno spíš bys byl rád, kdybys jenom topit. Kdybys to mohl zatopit, no. Dobrý, no tak jo, a co nás čeká teďko? Zítra, pozítří? Teď nás čekají důmy, no. No, právě, takže už se těšíš, ne? 500 kiláčků přejezd, úplně míníme, že jo, území. A zítra nějaký 120 kiláků necelých v Dunách, tak asi nerozvičení. A pak ta slavná 48, no. No ale a jak to bude vlastně fungovat, ta 48? Oni vás tam pustějí, vy do 4 do odpoledne musíte dojet do nějakého z 6 bivaků, nebo co vymysleli, a jakože po 4 hodině už nesmíš jet, jo, že do té doby, nebo jak to ono přesně? Po 4 hodiny ti to hvíznou, to znamená, že ten úsek, který ty jedeš mezi těma bivakama, tak to je poslední, co můžeš jet, takže ty dojedeš jenom do toho dalšího bivaku, který zrovna je v ten tvůj časový úsek. Takže jasně. Mají vypočítaný, že jenom 5 aut dojede do předposledního bivaku, další 5 aut do toho před a většina aut dojede do nějakého toho, já nevím, Dčka nebo kam. Jasně. Takže oni si myslí, že to takhle vyjde, nikdo to nezvládne ujet za ten den. A myslí si, že to nejrychlejší auto, tak dojede ráno v 6.30 to začne znova. To spustí, to si vše. Takže jak vlítneš do toho bivaku, tak ti vypnou stopky. Tak tam je konec. Jasně, vypnou ti stopky. Třeba ve 4 řeknou od teď, kam dojedeš, do jakého bivaku dojedeš, tak je to tvůj poslední. Takže ty tam dojedeš třeba 5.30, protože... Ještě si stihnul ten bivak předtím, no, jasně. Takže ty furt pojedeš, ale prostě už nemůžeš jet... A dá se tam nějak taktizovat třeba jako s tím, že pak už pojedeš jako třeba za tmy, nebo by si zůstal v tom bivaku předtím, ale to by ti pořád běžel čas, ne? Protože ve 4 hodiny ti to vždycky vyjde tak, abys do toho dalšího bivaku dojel za světla, že? Jo, už pojedeš normálně, že můžeš mít problém, takže tam taktizovat nemůžeš, ale bude to zajímavý, protože říkáš, že si jako
nic nemůžeme poslat, žádný stát, spacák, nic. Ne tak, že bychom to dali do auta, takže si se vezmeme kartáček na zuby a tím to hasne. A tam bude nějaký zajištění teda, jako, jo? Ne, tam budou nějaký... Dají nám řekli, že nám dají věci na rozdělání ohně a nějaký něco na vořání, nějaký vojenský jídlo, který si budeme muset sami uvařit. A že nám dají jako na přespání věci, no. Takže říkám... Že vám dá tady do kastrůlku svíčkovou, jo, sebou, nebo? Tak se, no, ne, tak to vydrží bez jídla, tak máme jasný. Tam ty doplňky energetický, to je v pohodě. Kartáček na zuby se do závodňáku vyjde a zimní bunda se nám tam vede taky, no. No a potom, jak to bude vypadat potom, protože vy přejedete do Šubataje vlastně tady někdy odpoledne 12. a 13. je volný den, ale v Riádu. Jak se budete přesouvat? Jako v autem pojedete po ose, nebo? Zítra by nám měli dát letenky, cíly 48 by nám měli dát letenky a tak jak budem, tak bychom prostě měli rovnou skočit do nějakého autobusu, do letiště, který tam v poušti je, víš, že tam vedle bivaku je kousíce letiště a odsaď by nás měli dovést do Riádu, kde skočíme se do autobusu, který nás doveze do bivaku. Takže náš tým se rozdělí, většina pojede do Riádu a tam zůstane jenom tým, který si vezme Šreka a přes ho dovezou. S vlekem, jo, prostě no, auto a šup a... Že ho dovezou. A dají jediný, co nevím, jestli ho budou muset řídit po kolech, anebo budou moct jít tady do DAFa dovnitř. Jo. To jediný nevím, ale původně to vypadalo, že poletí jenom motorkáři, ale nakonec řekli, že poletí všechny posádky, což samozřejmě... To je znamená... to příjemný, hele, zvládli bychom to úplně v pohodě dojet jo, do toho Riádu. No, 800, tak jasně, je to 800 pade, no. Ale... příjemný, no. Ale uvidíme vůbec, já takhle daleko nekoukám, já jenom vím, že jsem dával pozor na briefingu, tak vím, jak to bude, no, ale jinak je mi to úplně jedno, protože já potřebuji na stage, jakoby, co bude úplně boost. A toho 13. na ten volný den, co chystáte? Máte tam nějaký speciální program, no, nebo já prostě... Já nikdy speciálního nemám, akorát se vyspíš, Vizio má víc času tě porovnat a tělo se začne regenerovat, což je to nejhorší, protože se rozbolí. No, takže možná by bylo lepší, kdyby se jelo. To říkám každý rok, no, ale prostě, hele, už to máš plný kecky, jako, musíš si odpočinout. A auto, máte tam nějaký jasný úkony, který měníte třeba nějaký věci na tom? No, to ty nevíš, ne? To ti jedno. Kluci prostě postaví nový auto. Tak ti řeknou, co budou dělat, ale... To v hlavě nepotřebuješ mít. A tak jo, tak ať se tam vidíme v tom Riádu, já nevím, jestli do toho Šubataje mi dotáhneme, ale třeba vám kecáme ještě tam. Jo, bude tam teplo, veď. Čau. Prosím? Že to dáme ještě jednou. A jo. Hele, přivezli ti hodně práce dneska. Myšák ne, Myšák je vzornej letos, ale ostatní mě teda dávají hodně práce. Zásobuju vás, pane Karpí. Jo, dneska jo. Každý den je výživnej. Tak ještě jednou, vole. Tak ještě jednou. Mě tady zlobíš. Ne, nic, nelek jsem se. Hele, tak máme tady Myšáka, konečně. Ahoj všem, zdravíček do Česka. Tak jak to dneska jelo, obligátní otázka? Hele, jelo to pěkně. Konečně nám to docela odsýpalo, bylo to rychlý, ale zase nám, jak jsme byli rychlí, tak nám to překvapilo navigační smyčky a tvořily se fakt velké chyby. A já jsem udělal hned na 5. kilometru, kde jsem asi vyšokoval všechny, co se koukali na první průjezdové pojitem, kde jsem byl skoro nějaký 84. s 5-minutovou ztrátou. Nicméně udělal jsem tam takovou menší školáckou chybu, spíš takovou nedůslednou chybu, bych to tak řekl. Prostě otevřel se mi, na GPS se mi otevřel waypoint, tak si pro ně jedu, jo. Ale jak jsem byl načtený a říkal jsem si, dobrý, ten mě tam dovede, tak jsem šel zase po rollbooku dalšíma věcma, no ale já ho třeba po metr nechytnu, jo. Takže jsem se potom na dalším waypointu musel vrátit zase zpátky, takže jakoby nějaký čas to stálo. Ervo, vy tady dneska zlobíte všichni. Jsem vám jako něco provést. Libor, mě tady šťouchá šroubovákem. Tady se prostě nedá pracovat. Spíš do 8. Hele, s takovým materiálem já tady hospodařím, vole. Tyve, já sem už chodit nebudu normálně. Pivo nemaj. No maj, ale nealko. No. Kafe studený. Jaký bys chtěl pivo v Saudské Arábii?
No právě, no, to dálko, no, to je hrozný tady. Nic, a kde jsme to skončili, Vyšáku? Jo, tohle, pojď tu. Jo, jsem prostě jsi to tam zajebal, no. No, jasně, no, tak jsem se tam pro ně vracel a tím vznikla ta jakoby dlouhá mezera hned na začátku, těch 5 minutová, a ta se teda jakoby promítla a tahla se s námi až do cíle, no. Jo, s vámi, se všemi, nebo s tebou? Se mnou, a já jsem potom ještě po cestě potkal Tobyho, Svitka, Quintanelu, a pak jsme se všichni jako táhli tak jako do pekel všichni společně. Jakože znova někam, no, jako jo. No, jasně, no. Takže byla to zajímavá etapa, byla hrozně rychlá, ale tím, jak byla rychlá, tak jak všichni pospíchali, tak přehlíželi ty různý odbočky a tohle slovo, a to potom vznikaly takovýhle z těch nedůsledný chyby, že tam jsi si zajel, tam jsi si zajel. A ta nervozita už se s váma táhla celou etapu. Tak. Dobrý, ale jinak jako cajk. Jo. Jinak v pohodě, hele. Fyzicky dobře na tom seš? Dáváme dohromady ty ruce, ty šlachy, teď mám zábal zase na tuhle tu levou ruku, tak doufám, že to vydrží. Nicméně včera zase mě trošičku tady rozřezali ten biceps, protože jsem tam dostal ten trn od toho stromu a nešel vytáhnout pinzetou, tak to museli řezat skalpelem a vytahovat, a ještě jsem byl večer na takovým somu se koukali, jestli to tam není ještě hloubš nebo to, takže... Jestli to nikde necestuje. No, naštěstí to aspoň vytahli, takže nemuseli řezat dál tolik. No, takže to... Takže jinak dobrý. No, jinak jsou v pohodě. Úplně v klidu. Takový normální Dakar. Takový normální Dakar, ano, bez toho by to nebyl Dakar. No a zítra máte trošku míň kiláků, což asi znamená, že to bude trošku masakr, ne? Tak teď ta etapa bude jakoby masakrání, jo. Ale co bude, tak si myslím, že bude brutální rádní přejezd, máme 505 km a to je prostě šílený. Na to se netěším, loni jsem se na to taky netěšil, bylo to předposlední etapou, teď nás to teda čeká ještě před polovinou, takže já doufám, že ho zítra odjedem, už teď bych sem chtěl jet. No tak sedni a vyráž. Jo. A já nevím, už bych to vyměnil, že bych celý noc nespal a potom jsem mohl třeba sedět v autě jenom. A na té motorce to ráno, ta zima, to je prostě šílený, to bude zase. Peklíčko. No. No tak jo, no, tak hele, tak se uvidíme asi v Šubataji, ne? Tak jo. Doufám. Ano, vlastně, tam se uvidíme. A uvidíme se hlavně v cíli, ne? Na rampě. No právě, taky. No to doufám. Tak jo, držte palce všichni, hele, čau, jo. Na dobrou. Ale Borku, ty už mě nezlob tady, jo. Co se tady s tím ještě jebeš? Praskový rám, budem svařovat. Nebudeme svařovat. A kde ti ho přivez prasklej? Milánek. Milánkovi prasknou rám, jo? Jo. No, to je hned. Dává tomu počoudit. No, asi jo. Reklama musí bejt, viď, Robiku, tak aby ta samolepka byla rovně, člověče. Milo, ty natáčíš úplně všechno, člověče. No tak jo, jako... To je potřeba, aby to bylo vidět, aby to bylo hezký. Ono je to hezký jenom jednou vždycky, jenom když je to nový, pak už to hezký moc není. Víš? Jo, ale taky. A servis je potřeba. Proto jsme tady. Připravil jsi nějaký nový vejfuky na letošek? Milo, mám tady pár takových novinek. Není to možná vidět zvenku tolik, ale hlavně ve vnitřku zkoušíme nový tlumící náplně, nový takový ochrany, síťovinky, tak uvidíme, co ukáže Dakar teďka. No. To znamená, mělo by to víc jec a méně žvát? No, hlavně jde spíš o životnost, snažíme se prodloužit životnost, protože tady to extrémně trpí a ten výfuk v podstatě vydrží tak většinou, nebo ta tlumící náplň, tak polovinu toho Dakaru, záleží taky na výkonnosti jezdce, samozřejmě hobíkovi to vydrží daleko díl, ale tady Mišákovi třeba, který jede top 10, tak samozřejmě ta životnost je kratší, ale ze zajímavosti jsem si tak obešel loni, letos jsem to ještě nestihl, tady mám hodně kamarádů v továrních týmech, v Hondě, v KTMce, v Šerku a v podstatě všichni používají výfuky Akrapovič teda a problémy s tou životností mají, bych řekl, tady úplně všichni stejnou. Jakože se vypálí, jo? Že se jako vypálí. Ano, vypálí se vata, vlivem tepla cívky trpí, vibrace hodně, nárazy samozřejmě, vlastně ty výfuky se hodně deformují, hlavně ty spodní části v ty karbonové vlastně vaně, kde ten výfukový svod vede pod tou supačkou, tak tam to dostává hodně za ušiska a
V podstatě bych řekl, že ty problémy mají vlastně všichni výrobci. A když teda pak je ten výfuk takhle jako řeknu trošku poškozený, tak je tam jako ztráta výkonu hlavně teda? Jo, dívej se, je to poznat samozřejmě, pokud ten slot je zmáčklý vlastně, tak víc než řekněme 1/3 průměru, tak samozřejmě ta motorka ztrácí výkon, hlavně ve špičce. Druhý problém, co hlavně je, tak je protože ten výfuk, jak si vlastně nějaký zmáčkne, ty zmenšený průchod, tak vlastně ty výfukový plyny a to teplo neodvádí pryč a dochází k daleko většímu zahřívání, což tady teďka vlastně při takových těch dlouhých etapách, kdy ta motorka, kdy jsou rychlé etapy, tak ta motorka je hodně rozehřátá vlastně a ten motor tím samozřejmě daleko víc trpí, no, když se přehřívá, jo? Jasně. No a takže co zjistíš, že promiň toho výkonu, no, má samozřejmě vliv hlavně na kroužící moment, má vliv to, jestli ta koncovka je prázdná nebo není, jo? Takže ne nějak zásadní, ale je to prostě na tom průběhu je to poznat. Jasně. Ta výplň, když tam je, tak se to opře, jo, a je tam lepší krouťák. No, za prvý to tlumí. Hlučnost se snižuje ty motorky a vlastně tam je to v podstatě jakoby míň, vy to řekli, taky trošku složitější, ale ty výfukové plyny nemají možnost a ta tlaková vlna se roztáhnout do většího prostoru, když je tam ta vata, když je to plný, tak koncovka. Pro nás pro blbce prostě to řekl snad srozumitelně a ty, kdo tomu rozumějí, tak si z toho určitě něco vzali. Řekl jsem to tak jako pro lajky, si myslím, že jsem to vysvětlil, jo? To označení řekl ty. Hele, a výfuky teda kluci mají všichni stejný tady na motorkách. Máš tam úplně, nějaký? Pro mě úplně stejný nemají vlastně. No, nebo to jsem řekl právě. Však má trošičku jinačí koncovku teďka, kde vlastně zkoušíme ty novinky právě, který si tady má možnost tady sám pohlídat osobně a jinak ostatní kluci mají vlastně všichni výfuky stejný. Jo. A budeš je měnit třeba v půlce Dakaru, máš nějakou přípravu nebo prostě by měli vydržet celý Dakar ty koncovky? No, pokud je kluci nerozbíjí, tak měli vydržet celý Dakar a jak jsem říkal na začátku, prostě průběžně se doplňuje ta tlumící náplň, takže většinou prostě u těch hobíků to vydrží celý Dakar, u těch úplných hobíků, u takových těch, jako řekněme, s proměnutím průměrných testů je to nutné doplnit jednou za Dakar, většinou v týdni volna, a Mišákovi třeba je to nutné, bych řekl, tak doplňovat, ne úplně měnit, ale preventivně právě hlavně kvůli tomu, aby to nestratilo ten krouťák, tak je to vhodnější doplňovat prostě po těch třech etapách zhruba. No. Nebo dneska máme po čtvrtý etapě, tak dneska jsem to doplňoval poprvé. To znamená, ten výfuk se dá jako otevřít nějak, jo? To tady jsou nějaký šrouby, ty ho normálně celý jako konzervu otevřeš a převložkuješ. Jo, koncovka je to udělané, aby to bylo velice jednoduché a rychlé, protože tady na ten čas tady na to nemáme. Takže vlastně ten výfuk je šroubovací, dá se velice jednoduše rychle rozebrat, ta vata doplnit. Je to teda takový tady na koleně, není to jak doma dílně samozřejmě, ale účel to splní a tam jde hlavně o tu rychlost a jednoduchost. Protože toho času fakt prostě na ten servis tady moc není, nebo není čas na to si tady s tím hrát nějak. A není moc čas na keci, tak já už jdu. No, to jsi řekl, ty opět, ale na tebe si vždycky rádi čas uděláme, protože to je jako vždycky příjemný rozhovor. A spoustu věcí neřek popravdě. Ne, že nám to kluci rozdejtovali hned první a druhý den, jo, takže Robík měl práci už. Jo, to nebylo, jo, tak když to Erwin teda zmínil, prostě tak samozřejmě ano, první den jsme měli hodně moc práce i s těma výfukama, ale nebylo to tím, jako že by se nám něco rozpadlo, ale bylo to hlavně tím, že vlastně jak ta etapa byla extrémně kamenitá, tak ty motorky dostávaly a ty výfuky, které jsou vlastně vedeny ze spora, tak byly prostě pomačkány od těch nárazů do těch šutrů, rozsekané. Prostě mechanicky poškozený. Mechanicky poškozený, no. Jo, a když se nám stalo poprvé za ten Dakar, co děláme ty výfuky na ten Dakar, to jsem dělal úplně poprvé v životě, kdy se normálně přes ten karbonový kryt, který to prosekl kámen, a prosekl ten kámen, prosekl i svoji, když se do toho výfuku udala díra, jo, což je prostě nepochopitelný. A ještě vlastně mezi tím karbonovým krytem a tím svorem je asi 50 mm minimálně mezera, takže to je úplně, já ti to můžu ukázat na motorce, jestli chceš. Jo, jasný. Dívej si, když se pojď tady takhle odsaď, tak když to tady takhle zabereš vlastně, tak tady v tomto místě, kde je prostor,
tak tady ze spora to dostalo takovou obrovskou ránu, kdy ten svod byl tady úplně na polovičku zmáčknutý a ještě v něm byla proseknutá díra. Stalo se nám to na motorce Milana Engla. Takže... A takhle to bylo v podstatě úplně na všech motorkách a co jsem takhle mluvil s klukama, s mechanikama z jiných týmů, tak měli úplně stejný problémy. A znamená to, že budete pro třeba příští rok vystužovat nějak ty karbonové kryty, nebo tam uděláte nějaké jako ještě větší ochranu, nebo máš to jako nějaký poznatek pro příští sezónu? Mílo, dívej se, vzhledem k tomu, že tam je strašně málo místa vlastně mezi stupačkou a tou karbonovou vanou, tak myslím, že ten kryt už je teďka vystužený jakoby maximálně karbonový, tam se potom buď musel udělat nějaký duralový plech, ale tam je zase problém v tom, že to je váha navíc na té motorce, tak nevím, jestli to úplně jako dobrý řešení, jo. To je fakt, ale to byla tato etapa, byl extrém, to se fakt... To jsou jaký trialový úseky, jo? Úplně, to se za, prostě, za tu dobu, co na ten Dakar jezdím jako mechanik, tak to se v životě nestalo, ani jsem to nikdy tohle to fakt neviděl. No tak budeme držet palce, aby se to neopakovalo, protože jo, těch výfuků asi nemáte plný náklaďák, že jo? No tak skladový zásoby se hodně stenčily po prvním dnu, tak jsem si tak říkal, kdyby to šlo takhle dál, tak na den volna už nemáme co dávat. No. Tak budu držet palce, ať to vydrží. Čau, čau, hezký večer. Čau, čau. Děkuju. Dobré, tak...